Torču, přátelé, vítám vás u druhé části D23, kde se podíváme na tuhle disneyovskou akci a mrkneme na to, co tam nového ukázali, podhalili a co nového jsme se dozvěděli. Už jste možná, teda doufám, viděli to původní video, to první, kde jsem samozřejmě rozebral Star Wars novinky, ať už ty seriálový nebo filmový, a teďkom se vrhneme na to, co si spousta z vás psala, a to jest Marvel. Marvelovky, to, co teďkom bude v MCU do několika budoucích let. Je toho fakt fůra, Marvel vůbec nelenil a skutečně i přesto, že jsme před 2 měsíci na Comic-Conu zjistili téměř celičkou fázi 4, tak jako přiložil do kotle a ukázal nám spoustu novinek. Tak nebudeme se zdržovat a vlítneme na to. První solovka, která přišla na přestřes, tak to je Black Widow, vytoužená věc, která samozřejmě navrátí znovu Scarlett Johansson, která po Endgame neměla úplně jistou budoucnost, nicméně tady se podíváme příběhově do minulosti. Já jsem už v tom speciálním Marvelovském videu na fázi 4 shrnul vesměs všechno podstatný, takže tady se podíváme vyloženě na to, co nového se odhalilo. Máme tu 4 věci. Nový kostým, nový plakát, Red Guardiana v podání Davida Harboura, kterou všichni znáte jako Hopra ze Stranger Things, a samozřejmě útržky toho, co se prezentovalo v novém traileru. K novým kostýmu není moc co říct, je prostě bílej, takže ano, oproti klasické černé, kterou Black Widow nosila vesměs od prvopočátku, co jsme v Marvel Cinematic Universe viděli, tak je to razantní změna. Uvidíme z jakého důvodu, jestli to bude přímo proto, aby byla v nějaké kamufláži, jelikož se nějaká část tohoto filmu má odhrávat v lokacích, kde bude sníh, kde bude zasněženo, takže možná z tohoto důvodu. Zároveň na novém plakátu vidíme i celičky ansábl těch nových charakterů. A já se chci zaměřit na Red Guardiana, na Davida Harboura, u kterého to sice nevidíme, ale přímo na tom panelu jsme se dozvěděli, že bude mít zlatý zuby, bude mít ruský přízvuk a skutečně půjde o sovětskou verzi Kapitána Ameriky. Což vzhledem k tomu, že ho prve třetí sérii Stranger Things fightil proti Sovětům, je trošku paradox. Těch malinko záběrů, který se odhalili a který my veřejnost máme možnost vidět, je to fakt přibližně 10 až 15 sekund, tak ty útržky jasně naznačují to, co jsme slyšeli už v předchozích zprávách a z předchozích rozhovorů. Black Widow bude mít mnohem blíž ku příkladu k Winter Soldierovi. Akce bude mnohem zemitější, kontaktnější a tělo na tělo. Zároveň spousta fanoušků a spousta lidí v sále říkalo, že Jelena, kterou si tady střihne Florence Pugh, si ukradla celičký spot pro sebe, že skutečně je velmi sympatická. Má tam hned několik hlášek a máme se opravdu těšit na to, co její postava předvede. Stále platí, že se filmu dočkáme v příštím roce a nám nezbývá nic jiného, než doufat, že ta ukázka vyjde co nejdřív na internet. Druhý snímek, na který se můžeme těšit v Marvel Cinematic Universe, jsou Eternals. Rasa starobylých bytostí, kterou stvořili Celestiálové a která možná bude mít i co dočinění a propojení přímo s Thanosem. Herecký ansábl je skutečně monumentální. Máme tu Richarda Madna jako Ikara, máme tu Kumaila Nanjianiho, Kinga, Lauren Ridloff, Makari, Briana Henryho, Fastose, Salmu Hayek, která teda hraje postavu, která původně v komiksech je mužem, a to Ajax, Liam McGaugh jako Sprite, Don Lee, Gilgamesh a Angelina Jolie jako Tina. U ní je trošku škoda, že se nepotvrdili zvěsti, že si zahraje Cersei. Tu nakonec tvární nováček Gemi Chan, tak uvidíme, co z ní vyleze. Mimochodem bylo potvrzeno, že Barry Keoghan, kterýho všichni znáte pravděpodobně z poslední doby díky Dunkirku od Nolana, si střihne hlavního záporáka Druiga, o kterým se další dobu spekulovalo, že do téhle role chce Marvel dostat Keanu Reevese. No, tak to bohužel nevyšlo. Největší pecku však Marvel odhalil přibližně na konci prezentace, kde se oznámilo, že Kit Harington, který všichni znáte jako Jona Snowa, který nic netuší, bude tušit v Marvel Cinematic Universe, protože si střihne Black Knighta. Johnova noční hlídka neskončila, opět navlíkne černý plášť a bude kosit pěkně s Excaliburem a po Artušovsku mocné bytosti. Musím říct, že na tohle jsem fakt zvědav. Kolem seriálu s oblíbencem Lokim se toho mnoho nenamluvilo. Pouze se potvrdilo to, co jsme už nějakou delší dobu věděli, a to jest, že bude pouze 6 epizod, každá by měla mít nějakou hodinku, premiéra bude někdy v následujících 2 letech na Disney+, a samozřejmě navrátí se Tom Hiddleston. Ano, je to ten z Endgame, který si vzal Tesseract a který bude dělat bordel v historii, což naznačuje i jeho proměnlivé logo. Jediná skutečná novinka a věc, kterou jsme doposud nevěděli, je jméno režisérky, která se chopí všech 6 epizod. Jedná se o ženu, Kate Herron, která má na kontě Netflixovský Sex Education, což je věc, která mě hodně sedla, takže jsem fakt zvědav, jak si poradí s Lokim a jestli to bude stejně peprný jako zmíněný seriál. Falcon a Winter Soldier se dle posledních informací bude skutečně odehrávat po Endgame, sám by se měl vyrovnat s tím, co se stalo samozřejmě na konci tohoto filmu, bude se vyrovnávat s tím, že už místo Kapitána Ameriky tady není a že on dostal za úkol jej nějakým způsobem zaplnit. Kevin Feige potvrdil, že budeme i nadále zkoumat
znamenat přátelství těchto dvou, který není prej, dle jeho slov, úplně normální, což těžko říct, co z tohoto odvozovat. A mimo navrátivšího barona Zima, který konečně obleče fialovou fusakli na ksicht, se navrátí i agentka 13 a dočkáme se jednoho nového charakteru. Nově obsazený White Russell totiž stvární Johna Walkera, který se v komiksech proměnil na superpatriota. A ano, protože Marvel je extrémně originální, je to další kopie Kapitána Ameriky. Ne, že bych si chtěl hrát na nějakého věžce, ale něco mi říká, že z téhle postavy udělají záporáka. Na závěr se můžete mrknout na první promoplagát, který je docela povedený a sám tam má takové ty příhodné kapitánovské barvy. Teď už ale pojďme k WandaVision, k seriálu, který je obestřen tajemstvím. Protože jak všichni víte, tak ano, v názvu je Vision a všichni víme, jak to s Visionem dopadlo. Ovšem Kevin Feige opět a znovu potvrdil, že událostma se podíváme po Endgame. A aby fanouškům ještě víc zapletl hlavu, tak přiznal, že seriál bude hodně inspirován 60-kovými sitcomy. Což teda mimochodem potvrzuje i plakát, který vypadá jako 60-kový sitcom. Co mě ale velmi mile potěšilo, tak je účast dvou dalších vedlejších marvelovských postav. Tou první navrátivší postavou je Kat Dennings, kterou znáte jako Darcy z Thora. No a ten druhej, Randall Park, jako teplý agent Jimmy Woo z Ant-Mana 2. Proč zrovna tihle dva, kteří doposavať neměli s Wandou či s Visionem žádné spojení? Taky se můžeme těšit na Catherine Hahn, která stvární hlasitou sousedku a bylo potvrzeno, že se režie chopí člověk, který nám nadělil jedny z nejlepších epizod Hry o trůny. Ovšem Matt Shackman má na kontě ku příkladu i Madmana, Fargo nebo novinku Boys. A než přejdeme k dalšímu projektu, tak tady si dovolím zmínit jednu spekulaci, možná až teorii, možná taky je to velký spoiler, kdo ví, na který mě přivedl Rob z Geeketsu, a to jest, že WandaVision je taková pěkná slovní hříčka, která by možná mohla znamenat i fakt, že celý seriál bude pouze v její hlavě. Páč, pokud víte, co Wanda zvládne v komiksech, je to docela reálný. Mimochodem na pódiu se objevil i Ryan Coogler, který natočil jedničku Black Panthera, který samozřejmě bude točit i dvojku, a ten potvrdil, že pokračování se dočkáme už 6. května 2022. Nic víc bohužel neprozradil, včetně podtitulu. A pak tu samozřejmě máme ty tři velké pecky, ty tři novinky seriálové, které budou na Disney Plus a který se zařadí pěkně po bok těch již zmiňovaných seriálů. První tu máme muslimskou pubertální hrdinku Miss Marvel, které mimochodem teď v poslední době od krve zašly vycházet i komiksy. Takže pokud se chcete seznámit s touhle postavou, tak máte tu možnost. Kamila řeší typické holčičí problémy, ale zároveň má i super schopnost, kdy dokáže abnormálně nafukovat a zvětšovat různé části svého těla. Jo, je to tak. Druhý projekt, který se oznámil a který teda mě velice překvapil, protože jsem si myslel, že se tohoto snad nikdy nedočkáme, je She-Hulk. Sestřenice od Bruce Bannera, která normálně v komiksové sérii je velmi populární. Co vím, tak její prací je právničina, takže by teoreticky jsme tady mohli zase prozkoumat trošku jiný žánr a mohlo by to svým způsobem být taková Ellie McBealová po zelenu. Minimálně je fajn, že v proměněné podobě si pořád zachovává svou inteligenci a svou osobnost, takže žádný Hulk zlobit. A poslední projekt, a ten, který mě hypnul zdaleka nejvíc, je Moon Knight. Že taková marvelovská verze Batmana, až na to, že teda nenosí vůbec černý kostým a není to takovej drsoň. Po téhle postavě se spousta fanoušků ptala, spousta fanoušků chtěla dostane svůj solový film, nakonec to sice neklaplo, bude to pouze seriál, ale jak jistě víte, tak ty produkční hodnoty u těch disneyovských seriálů budou stejně velký, jako u těch filmových. Navíc víc epizod a víc času s touhle postavou. Na závěr tu máme drobounké informace ohledně Spider-Mana. Podle té sledovanosti asi hádám, že skoro každý z vás to moje video viděl, takže tam jsem shrnul nějaký základní informace. Od té doby se ta smlouva nijak neobnovila, od té doby ta smlouva nijak nepokročila, ba naopak, vypadá to, že skutečně můžeme počítat s tím, že Spider-Man je mimo Marvel Cinematic Universe. Spousta lidí to i přes má slova tehda špatně pochopila a myslela si, že Holland, Tom Holland, který stvárnil Spider-Mana právě v Marvel Cinematic Universe, s touhle rolí končí, což je nesmysl. On normálně má smlouvu na další film, bude nadále pokračovat pod Sonym a bude to regulérní trojka. Jen tam prostě nebudou ty MCU postavy. Celý. Víc a víc to vypadá, že se Spider-Man skutečně v budoucnu potká s Venomem, že to budou chtít nějakým způsobem propojit, což dává z finančního hlediska docela smysl. Holland přímo na prezentaci D23, kdy teda neprezentoval přímo nějaký Spider-Manovský film, ale nový animák od Pixaru, potvrdil, že v téhle roli zůstává, že chce pokračovat a že se budou spolu se Sony snažit udělat co nejlepší Spider-Manovský filmy. Akorát budou prej hodně jiný. Tyhle slova potvrdil i Kevin Feige, který řekl, že tahle smlouva stejně nikdy neměla trvat do nekonečna, že jsou strašně rádi, že Spider-Mana na tuhle dobu měli, že s ním mohli udělat to, co s ním udělali, a zároveň tedy potvrdil, že Spidea je v současné době pryč. Takže vy všichni, co jste mi do komentářů psali, a že vás nebylo málo, že Sony a Disney se dohodli a že už je to napsaný a že už je to potvrzený a bla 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 bla. Ne, je to totální nesmysl.
Speeda v Marvel Cinematic Universe nebude. Alespoň v současné době. Tak, to je z mojí strany všechno. Já doufám, že se vám tenhle výtus líbil, mám pocit, že jsem snad doufám, na nic nezapomněl. Určitě napište, který projekt vy nejvíc vyhlížíte, co vás nejvíc potěšilo a celkově co říkáte na to, co Marvel v téhle akci na D23 oznámil. Budu se těšit na vaše komentáře, pokud se video líbilo, určitě zanechte palec, hoďte tam odběr, rozezvoňte zvonec, ať vám neunikne nic příštího a já doufám, že se uvidíme nebo uslyšíme někdy příště.